Výborně, dvě kytary jsou k dispozici, tak se nebojte. Abych se nestratil, abych se nenachytal. F-dur. A já jsme jedno jen ze dvou částí, protože ty a já jsme G-dur. dvě křídla nad propastí A tak doufám, že to, co mě tebe tak mrzí, nejsou jen přitečky na konci frází. a mol. A tak doufám, že to, co mě tebe tak mrzí, G-dur. nejsou jen přitečky na konci A druhá sloka. frází. 100 000 scénářů, v nich 100 000 rolí. G-dur. A uprostřed všech ta jediná, co bych chtěl hrát. To, co jsi vzepsala do smářů a na co nás stojí. G-dur. Co si každý den stávám a večer jdu spát. F-dur. Protože ty A já jsme jedno jen ze dvou částí. A ještě jednou a pojďme.